Haló? No? Už hrajem? Už hrajem. Nevím. Tada! Tak kniha musí jako našlehaná. Pozri, jak se ti vysmejem. To jsou Pardubice, ne? Perník a tohle je... Já mám Prahu, já jsem neskutečně dobrý. Počkat, co? Takže jsem to... Jeeeeee... Ty nemáš ani základnu školu dokončenou. Kamo, vole. Ty nevíš ja. Ty otázky. Ty vole, kamo. Co to je za reklamu do píči? Má to vlastně asi nová tady tohle. Oh my god, I'm insane! You what? Ty lžeš nově zadnici, nebo co? Počkat, to nebylo Brno. Aha, tak tohle je Brno. Tyhle, cože? Čo ti jebe? Kurva. Oh my... Já jsem dal 150, kurva! Zatím jsem se o každé otázky umístil, takže jsem vlastně pravý. Já vždycky každý chytrej v tom. Do prdele! Jsi byl rychlejší. Vole. Na chatě u lesa. Tak určitě. Dva, ani piču. 10, kámo, lžeš. Kurva! A jak to do prdele tohle víš, jako? What the fuck is this shit? Počkej, to mě napovídá chat, to nejprve. Čo ti jebe? Cože se, jdu, Slavníkovci, a já... Co to nedočet? Jako kníže Slavník, to jsem počítal nějak. Jako, že ale to je nějaká vyjebaná česká kultura, já vůbec netuším Česko, co to bylo za third world country. Ty vole... What? Jako really? To si robíš píču tri pluce? Proč? Já si myslím, že to bude aspoň nějaké párné číslo, víš? Já si ještě říkal, ty vole, jak může mít lichý počet plic. Aaaa, česká otázka! Já nevím, nemám čas počítat. Co? Čo? Já nevím, vyjebaná česká otázka. What? Už... Aha, my jsme dali rovnaký... Jaká je šance, že dáme rovnaký věk? Já nepoznám českých prezidentů, československých. Kurva, ale tak to byl Slovák, to je tvoje parketa, ne? Ne, počkej, co to... Ne? Proč byste se spikli? Počkej, pomyslný vodorovný řez budovou. Kámo, pudoris. Dobre, to je pudoris, dobré, já tam mám obraz. Jo. Nice. A jenom mi, pojď. Musím ho porazit. Počkej. Kdo je tak to by tady ještě nikdo neudělal. Ty ono. To je kancelárka, to je žena. Kancelář? Ano, kancelář, kancelář. Jo, ok. Nice. Takový easy otázky. Jdem. A počkej. Ty se mi se odehrál hlavní frát na Aha, tak to neuhodnete, Ty pičo. Počkej, odohrává se to, nevím, piče. Kámo, Pakistán třeba. Ne. Dobré. Jo! Konec. To bude repete. Člověk, který neví, kde je Hradec, vás rozdrtil. OK, to je jedno, tohle je Kladno, tohle jsou Karlovy Vary, tohle je Plzeň, Český Budějovice, Vysočina, Jihlava, Brno, to jsou Olomoucké Syrečky, tohle je Pardubice, tohle je Skurvený Zlín, tohle je Ostrava. Já jsem teda z Ostravy, ne? Jo, ty seš Ostrava. A já jsem teďka zabral to, co nevím, to je... Jo, to je Nymburk, jo? To je středočeskej. Ono je to podle mě, ono to není podle kraju. Není, však to se volá... Kolín, Kutná Hora, Nymburk, tak co z toho je... To je ľahké, toto viem. Počkat. Ty vole, já jsem málem klikl na tu Francii. Kamo, to je jasný tohle. To je jasný. Kurva, nevím. Já to viem. No. Cože? OK, já vůbec nevnímám, ty vole. What the fuck, kamo? Já jsem četl vejce. To je chyták. Proč tu Izrael mám spojenou... Kurva, já jsem to nejebal. Já jsem viděl, že se tam nezabíjí, ale tam se fakt nezabíjí. Jo. Takový koncentráky v Izraeli. Cože? Co ti je vy? Křížčí zastávka. Václavské náměstí. Co prdele? Já to nezvládám! Slovák s***y to ví. A ne já.
Vyberte oblast, ty vole, pájo. Hej, vy si mě rozebíráte trochu, ne? Kamo. Kurva, ale já chtěl dát, že to jsou... Proč radíš? Mě máte šupa, já jsem chtěl dát něco jiného. Já už jsem to tam kliknul dávno, to byl bug, ty vado. Kurva, doufám, že tam nedáte jazyk, mula. Ježiš, to je Athena! Athena, já jsem dement, já jsem to zase nedočet celý. Jako Zeus Athenou, jasný. Ještě měl asi 3 nebo 2, mám takový dojem, víš co? Jo, a vlastně možná 4 více, protože... Finanční poradce. Mu řekl, že jde na tom špatně, tak se šel předávkovat. To zrovna jim. Kurva. Víš, no. A já, počkej, který to neví, tak to typne správně. Tak to byl ten železný, s tím ošepom, to jsem se ojebal trošku. To si děláš prdel, já ti vezmu území za 400 a ani trošku tě nedotáhnu, jo. Ty vole, to... Ty vole, kámo. Ne, to ne. Asi takhle nějak. Před minulým sto... ty čuráku! Nego, daddy, shit! Jinak skurvenej Slovák se myslel ve stylu, že jako Slovák, který by to vědět neměl, ne? Skurvenej Slovák, že mám něco proti Slovákům, lidi, nebuďte trigger taky ze všeho. Kamo, asi 1990? Okay, to bylo ještě za vojny? To bylo, kámo, po vojně. No 2 roky, ale tak to je jinč. V televizi o tom byl, kámo, nějakej takový dávno dokument. Vezmem ti teda tu vinařskou oblast jednu. Kur... Fix do prdele! Jedu bomby, matematika, jolo, follow. Hey, ty ještě do školy chodíš, ne? Hlavně, co? Hlavně, že jsi nevěděl, kolko je 70% do mého. To jsem neměl čas počítat. Kámo, brácho, nevím. Jo, Američan, to je úplně britský jméno, ty vole. Já nevím vůbec. Hem prostě, jak to může dát něco jiné? Jo, to už tady bylo. Ledové víno. Proč musí hrát s alkoholikem? To je, nech mě bejt. Tak to je tak 200. Aha, Iva, to je. Tože, to víš. Jinak, ono je. Černobyl. To jsem studoval, víš co. Strop Černobylu mal 2100 máš. To je posled. Cože? 0,40 boj. Oni mě udovali. Alfa, beta, gamma, delta, z. Pící pou hvězdu. To vůbec nevím. Kurva. Ty jsi streamer? Máš milion euro, ježiš, a nevíš, jaká... to je kolečko a v tom je nějaká... Trojcípá hvězda. To není hvězda, to jsou dvě čárky do... Tak 3? Fuck sake. To je jedno. That game. Stejně jsem vyhrál, jsem dobrý. Neznám auta, upalte mě. Kdo první vyhrá 3 hry vyhrál, vre? Zatím máš 2-0. Ty proč ne? Mně to jedno. Tak pojďte, na 3 vítězné, best of 5. No běž, proběhni, chceš tam jinou scénu? Ať nejseš vidět? No. Já tak běž, utíkej. Dobrý den, paní Merdinová. Paní Mikišová. Hej, normálně po půlnoci a ty diváci nám stoupaj. Nechápu. Au, to pálí! To je lahké, však to oni balí iba jeden typ. Počkej, já. Geto, osvěti mi. Služby IT, ne? Ne, jak se to k tobě dostalo? Já jsem viděla klip. Kdo ti dostal klip? A už mu tam dala bola. Teda takhle mě podvádí, dělám takovou... Au! Mamoc. Jako karma, to není karma, ty vole, to je prostě pomsta. Ej, Herdě, myslíš, že se vám mohl lít, alebo vyzerá na... Dobre. Vařej. Patologie. Mohl lít, ale nevím. Vaření, čo? Prostě vaříš, tak seš, ty vole, nevhodnej do společnosti. Ne! Ježiš, já jsem kretén, já jsem měl přesně opak. Takhle. Kurva. Já bych se dal... Já jsem tam zase dal... Ty jsi bezmazek. Já jenom, kámo, přečtu kolik židů. Holokaust vyvraždil všechny židy, co když žili a budou žít, ty vole. Počítali jejich potenciální děti, víš co? Ty vole. To jen zrovna. Víte kolko? 270, čo? To je nejvyšší až... Yellow follow boy. Ne, to je moja věža. To byla úplná pičovina, co jsem dal. To je taky Molière. Česká kultura, to je nesympatické. Jo!
další.